tím spojováním je konec. To mě tu chceš držet jako ve vězení? Jo. Gimple vstoupil do kin loni na podzim a do konce roku ho vidělo 464 000 diváků, což znamená, že je to jeden z nejúspěšnějších filmů od Tomáše Vorla. Obrovský divácký zájem o film Gimple ovšem neznamenal jen vysoké tržby pro pokladny kin, odrazil se ještě někde, a to v prodejnách s potřebami pro sprejery. Je jasný, že po tom filmu tady byla nějaká vlna, že sem třeba přišli i jako rodiče prostě se svýma dětma se jako podívat a ten zájem jakoby o to vzrost, no. V podstatě i jakoby ze strany lidí, kteří jakoby to moc neznají nebo o tom jako nic moc nevědí. Vlnu nových neumětelů se spreji v rukou ale neodnáší jen zdi a fasády domů. Samozřejmě sprejéři jsou velký problémy na českých dráhách. Především nám poškozují vozy, železniční vagóny, popřípadě lokomotivy. Konkrétně loni nám způsobili škodu za 17 milionů korun, předloni to bylo 19 milionů korun. Ten počet případů je kolem 2,5 tisíce ročně. Každoročně jsou to opravdu desítky milionů korun, které vynakládáme na likvidaci škod vlastně způsobených sprejery. Na úspěchu filmu má velký podíl i masivní reklamní kampaň. Je zarážející, že její významnou součástí byly právě plakáty na vozech Českých drah a městské hromadné dopravy. Obě společnosti tedy aktivně propagují to, co je ve výsledku poškozuje. A to není všechno. Dopravní podnik hlavního města Prahy se stal totiž dokonce partnerem filmu Gimple. Svatava Suchardová, Aktuálně.cz.